Nazdar lidi, tady Nakaši, a vítejte u dalšího dílu ze Stone Bloku trojky, čau čau. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, odkaz tady máte tady nahoře na obrazovce, odkaz na merch máte dole a můžete nahodit odběr, pokud nemáte náhodou. Tak, no a pojďme se pustit do toho, co nás dneska čeká, vážím přátelé, je toho spoustu. Na konci předchozího dílu, tak jsme si udělali tenhle ten extrémní crafting, který je opravdu extrémní a bude v něm craftit úplně hodně extrémní věci. A já se na to extrémně těším. A já jsem tady trošičku v offscreenu, nějaký věci mi tady spavly, rozšiřoval tuhletu oblast, takže tady máme tyhle ty místnosti už trošičku rozšířený, uvidíme. A Karen tady zatím designovala tohle, což je naprosto, naprosto mega cool, to se mi líbí. Ale než se k tomu dneska dostaneme, tak pojďme dovyřešit věci z minule. Já jsem teda ještě neviděl vaše ohlasy na můj problém s energií, protože tohle se točím ještě než jsem vydal předchozí díl, ale před vám za ně děkuju a hnedka jako do budoucna na to zase navážu. Jinak dneska, pokud koukáte na tohleto, když tohleto vyjde v ten den, tak by měl být stream, takže doufám, že dorazíte. No a pokud ne, tak jsem se možná zmýlil, a to je jedno. Tam budeme taky samozřejmě pokračovat. No a další věc, která by tady chtěla dořešit, tak jsou vlastně dvě věci. Ale začneme tím, co jsme rozdělali minule. Tenhle ten extrémní crafting. My budeme potřebovat tenhle ten neutronový kolektor, který se dělá docela poměrně zajímavě. A z těch Crystal Matrix ingotů, který máme, tohle co máme. Takže asi není úplně problém tohle to dodělat. Pojďme udělat ty kvorcové bloky. Čašišmarja. Tak, mám jich tady poměrně docela dost, já si jich vezmu docela hodně, pojďme si vzít redstoneový bloky, 1,1 tisíc, to taky jde, kolik jsem si toho vzal, 6, tak, a co tam bylo ještě, iron, jasně, takže iron bloky, tak ty si taky vezmeme, tak, no a co nám zbývá je vlastně ten lattice, tohleto. Ne, Crystal Matrix ingot, tak. A pojďme teda tohle dát dohromady. A já si myslím, že by to tam mělo se dát nahodit tímto způsobem. Yes, nice. Oh, počkat. 16? 9? Co? Máme jich 9, dobrý. A ono to má EMCčka, ještě koukám ke všemu. Takže pakliže bychom si... Pojďme si vzít... Čeho máme víc? Tady máme 16,3K, tady máme... Máme toho spoustu, tak pojďme nabrat nějaký bločky, staky bločků. krásné. Dáme to sem a... No to tak jako pojede, že ano. Tak jako trošku. Hele, to asi možná bude stačit. Já si vezmu tohleto. A pojďme možná nechat dělat tyhle ty kolektory, protože... Tak. Tady... Vlastně můžeme nechat ještě nějaký vycraftit. Bom, 8 bychom jich měli míti. Tak, 17, krásný. Tyhle ty kolektory nám postupně budou sbírat takový nugety nekonečna. By se tomu dalo říct. A tady máme 36, hele, to je krásné číslo. A s tím by se dalo pracovat. Tak, já už si přesně nepamatuju, jak s tímhle se dělalo. Ale... Neutron kolektor a pak byl ještě neutron kompresor. Tohleto. Neutronium kompresor. Super. A dobře. A tohle to nevím, jestli dělá to, že to dává dohromady nebo ne. Tak či tak, napřed budeme potřebovat tohle to. Takže já si udělám to, že tady v téhle místnosti takhle podél a začnu asi tady takhle. Tak, všude. Ale šuš. Dám tyhle věci, tyhle kolektory. Možná jsem to nemusel dávat tak moc velký, ale... Vidíš, to je problém budoucího Nakašiho. Hele, ještě nám to tady tak jako hezky vyšlo. Chybí nám jich tady
Jeden, dva, tři. Tak pojďme si udělat ještě tři. Vážím třeba, počkat, potřebuji vzoreček, tak to jenom tady nakopírujeme. Tak, tohle to funguje tak, že to tady pomaličku, postupně sbírá a až to bude 100%, tak to udělá jeden malej nugetík. A z těch malých nugetíků se dělají větší nugetíky a z těch větších nugetíků se teprve dělají ingoty, který budeme potřebovat docela dost. Takže to je ta celá věc. Takže ono vlastně vůbec nevadí, že jich máme víc. Tak, tři. Dobrý, tak jo. Takže to bychom tady mohli takhle nechat. A já to potom propojím trubkama, aby se to ještě automaticky sbíralo. Ale prozatím bych to nechal takhle běžet. A tady už je 20%. Dobře. Tak co kdyby... Dejte mi chviličku. Já to všechno podeženu pipama. A nechám to vyvést někam tady do prostředka. Zkusíme to dát do compacting droweru. Jestli to nepůjde do compacting droweru, tak zkusíme do normálního droweru a pak budeme pracovat s tím. Vlastně mi tohle se přidáží k další myšlence. Já vlastně, abych to tady celý obkopal, tak bych musel všechno tady úplně rozkopat celou podlahu a to mi zase naskáče tam. Prostě je to. Ale existuje tady věc, kterou jsem chtěl už delší dobu udělat, mám ji tady uloženou. A jmenuje se to Personal Shrinking Device. Pozor! Dva itemy se jmenují úplně stejně, a to Personal Shrinking Device, a je to tenhle ten, který potřebujeme. Ten druhý, tak ten se potom používá na zmenšování takových multibloků staveb do jednoho bloku. Je to taky docela zajímavá věcička, ale já teď konkrétně budu chtít tohleto. A kraftí se to poměrně jednoduše. Bum, máme to. Máme to i nabitý, protože máme tuhle tu baterku u sebe. No a já jsem tohleto v životě nepoužíval, ale pokud se nepletu, tak to funguje... Asi nějak takto. No. Yes, to je dobrý, to je skvělý tohle. Ach jaj. No a takhle to funguje, vážím přátelé. Takže tady to můžeme... Takže takhle se můžeme zmenšit. Koukám, že mám to tady trošičku prosvítal občas. Ježišmarja. No hezké, no hezké. A já tady vůbec nic nevidím, takže... Pojďme si rozsvítit, pojďme to tady obkopat a já to obkopu, hned jsem tady zpátky. Tak je vážní tátelé, máme to podehnaný tady trubkama, vyústňuju tady a teď pokus. Jde to do compacting droweru? Bojím se, že ne. Ok, nevadí, to se dalo čekat, tak pojďme dát tady sem do toho. Tak a máme tady už 39 těchto těch malých cimprlíčků. Cool. Jinak tohle se potom dá ještě nějak jako zrychlovat, ale ne o moc. Jak vidíte, tak 39 těchto těch cimprlíků vlastně udělá... Dobře, tak já to vám to ukážu takhle. Neutrony, z 9 těchto těch se udělá jeden neutronium nugget, z 9 těchto těch nuggetů se udělá jeden tenhle neutronium ingot. A z 9 se udělá neutronium blok. Dobře, takže jak vidíte, budeme toho potřebovat opravdu spoustu, jak jsme na tom tady 34%, 34%, 34%. Jo, tohle to jsem chtěl udělat co nejdřív, protože tohle to budeme potřebovat do budoucna docela dost. A... No a prostě a jednoduše toho bude potřebovat docela dost, dost hodně. Takže tak. Jinak tady jsme na tom v pohodě. Máme docela přebytek, nadbytek, dobytek, obyčej... Pistrý, kobyla, bylina a tak dále, však to znáte, ale budeme muset ještě vyřešit, tak to wow, hej, Karen tady úplně jede magickou podlahu, to se mi to úplně hodí, to nevím jestli je náhodou, anebo jestli fakt poznala ty magický módy, hej, tak to je hustý, já si teď vůbec nejsem jistý, jestli jsem správně velký. Tak, dobrý. Dobrý. Já si teď nejsem jistý svou výškou. Můžeme se zvětšit. Jo, teď jste se vrátil. Můžeme se zvětšit ještě víc? Jakože... Jakože na 6 bloků? Oh. What? Pomoc! Jsem obří! Ahoj, mámo. Tátu jsem snět a tebe taky sním.
Jak kolem mě letí ten vrtulník. Ježišmarja, chudák Ken tady prostě s obrovitánským nakaším. Ahoj, Karen. Žum, tak dobrý. No, asi to budu používat samozřejmě na zmenšení na co nejmenší velikost, ale tohle je docela sranda. Tak, čili tohle je fajnová věcička. Pojďme si vyházet tady zbytek těch věcí, co jsme nevyužili takhle sem, ale no, sem ne, tak, tady takhle všechno máme, krásný, no a co dalšího, takže máme tohle, to se nám sbírá, to je jedna věc, kterou jsem chtěl udělat, ta další velká věc, kterou jsem chtěl udělat a který bychom mohli teďko začít směřovat, je, vážení přátelé, tablet. Le baguette. No, tenhle ten tablet je něco, co nám pomůže strašně obrovsky moc. A jeho další verze je přenosná ještě mnohem více, ale jak vidíte, tak ten má 1 miliardu 900 milionů EMC, jo? Tam ještě aj zdaleka nejsme a recept, kterým se vytváří, je hodně vysokomíříš, takže tak. Ale myslím si, že tohle to bychom už relativně mohli zvládnout. My totiž máme Crystal Matrix ingoty, máme k dispozici netherite upgradey, máme alchemical chestky, máme energy kolektory Mark 2, no tak ty nemáme, ale ty můžeme udělat. Pak tady máme entry materiály, taky Mark 2, energy condenser, ty taky máme, to si můžeme skopírovat a problém bude asi tenhle ten nitrokrystal, ale co jsem tak koukal na streamu, tak by se neměl craftit nějak složitě. Takže co kdybychom dali dohromady prakticky tohle, tohle, a pak nám tady bude stačit kolik? 12 z těch neutronium nuggetů. Což bude chvilku trvat, ale to zvládneme. A měli bychom být schopni udělat tenhle ten transportační tablet, který když budeme mít dřív, tak budeme veselější dřív. Takže tak. Pojďme se teda podívat, jak se dělá tenhle ten nitrokrystal. Pomocí energizingu z bloku redstone, Netherstary a Block of Blazing Crystal, což je jenom energizovaný Blaze Mesh, což je jenom Blaze Rod. Takže to bychom možná mohli zvládnout. Blaze Mesh, Gilgamesh, máme tady dokonce tři a má to IMCčka, takže chápem se, vážení přátelé. Má tohle to IMCčka, nemá. Takže pojďme si rozmnožit tady tenhle ten Blaze Mesh. Tak. Něco málo, tak stačí. A pojďme to přeenergizovat. Tady se dozvíme, jestli vůbec tohleto funguje po tom, co jsem to tady takhle vylepšil. A pojďme to tam teda dát. Vžum. 900k za jednu? Jestli já to úplně srandu, chuligáni, starýho člověka okradli. Já teda doufám, že mi bude stačit jeden. Aha, ok. Dobrý, tak. To je zase moc. Mně stačí dva bloky, tak. A pak tam byla ještě ta Netherstara, kterou my bychom tady taky měli mít. Takže pojďme si vzít Netherstaru. Taky mimochodem vás mate ten fakt, že Netherstara se získává z vidra. A tak se tomu snažíte říkat Vidrstara, i když je to Netherstara. A nedává to vůbec smysl. Tak, bum, 0%. A tohle to bude chtít 20 milionů FE. Což bude chviličku trvat, takže... No, ale zatím se to drží. OK, tak tohle to chvilku poběží. Tak dejte mi chviličku a hned jsem tady. Tak a zatímco budeme čekat, tak já jsem se rozhodl, že bychom vlastně mohli navštívit tady to naše úložiště. A koukám, že to máme dokonce propojený. A tady totiž máme věci, které se nám budou hodit do toho magického patra. Jako třeba věci z botánie. Takže mohli bychom vzít... kde to je? Tady to není. My jsme tady určitě někde měli... Karen, nice. Jako, hej, čete, že to vypadá skvěle. Měli jsme tady určitě tu... Jak ona se ta kytka jmenovala? Endoflame. Tohleto, jo. Tohleto budeme potřebovat. A ještě tady podle mě bylo Pure Daisy.
A dokonce 4 tady máme. Tak to jsou taky věci, které si tam můžeme rovnou vzít a věci, které budeme využívat. Takže pojďme to tam tak nějak odnést a já jsem tady předepsal ostatní, tady máme Blood Magic, tady máme botány a tady máme děuru. Takže počkat, já tady tu děuru asi jenom zacpu, ať nás to tady nemáte, to je to naše původní staré schodiště. A tady bychom si dali někam ty Pure Daisy, což bude potřebovat ale hlínu, tak pojďme... hlínu! Dej sem hlínu, potřebuju hlínu. Ježišmarja, tak moment, hned jsem tady. Máme tady hlínu, nahradil jsem to tímhle s tím a pojďme tady dát Pure Daisy, což je květina, pokud ji neznáte, která umí přeměňovat různé věci na jiné věci. Zní to zajímavě, ale je to tak, vážím přátelé, věřte mi to. Já se tady jenom takhle zběžně osvětlím. A teď my když třeba vezmeme tady klasický stony a dáme to kolem toho, tak ono to začne takhle cvrlikat a udělá to z toho Living Stone, což je vlastně blok, ze kterého budeme dělat spoustu věcí tady v botánii a budeme potom potřebovat ještě dřevo, jakýkoliv logy, takže pojďme si vzít tady toto log, halo, logneme si tady, tak a pojďme to tam odnést, botánie, to poznám podle hlíny a tady to zase obestavíme tímhle s tím. Je to jedno, jak to tam bude. Vizuálně to může být asi úplně jedno, protože se to za chvilku stejně změní. A mělo by se nám to tady během chviličky začít měnit. Tohle dřevo udělá Living Wood, ze kterého se potom kraftí zase spoustu dalších věcí. A to jsou takový ty základy té botánie. Pro nás důležité bude mít tenhle ten mana pool. Já to dám asi tady na druhou stranu. A to je taková miska na manu. A jak tu manu tam dostat? Bude pomocí mana spreadru, pokud si to dobře pamatuju, já už jsem zase nějak delší dobu tenhle ten mod nehrál, ale já bych si sem dal nějakou čestku. Došáhneme sem? Výborně, skvělý. Já jsem si mimochodem přidal 2 range upgradey, teďko došáhneme 48 bloků, takže víceméně v rámci naší basecy bychom měli došáhnout. Pojďme tady vzít nějakou čestku a tahle ta Archwoodová by byla docela stylová. Ale pojďme si vzít jenom tuhletu a pojďme si tady vzít nějaký koul, abych vám ukázal, co tohle to vlastně dělá a pojďme zkusit vycraftit ten mana spreader. Počkat. Mana spreader, tohleto. A na to budeme potřebovat petal. Dobře. Tak, nice, koukám, že se nám to tady předělalo. Tohle to je ten Living Wood. A tohle je ten Living Rock. Já jsem to možná měl nahradit asi tím přístrojem, abych to tady nemusel potom zase složitě pokládat znova, ale tak nevadí, to tady pojďme takhle rychle naskládat. Ten Living Wood se potřebuje ze začátku trošku víc, takže já ho tady hodím teďko víc. Tak. A ačkoliv dneska mám v plánu dělat něco jiného, tak aspoň tyhle ty základy tady můžeme nějakým způsobem nastavit. Budeme potřebovat teda ten Living Wood. Boom, boom, mana spreader. Máme, tak. Já ho dám takhle sem. A on se ještě musí nastavit. Budeme na to potřebovat vantku, která se dělá libovolně z nějakých rostlinek a tak dále. Jo, pojďme to udělat v tomhle tom. Tak. Nějaký petaly, nemáme nic. Ale myslím si, že Karen tam nahoře ty květiny možná pěstuje, možná má, takže to by se o tom mohli udělat. A když potom hodíme jakýkoliv palivový item sem, tak ten Endoflame si to vezme, pakliže asi možná teďko není nalinkovaný k tomuhle, pošle to do toho mana spreadru a ten to pošle sem do toho mana poolu. Na druhou stranu nám z těch loot crate-ek padají potom black lootusy, takže těma bychom tu manu mohli udělat taktéž. No a já si teda teďko jdu jenom v krátkosti vyházet inventář a ještě tady dáme někam tyhle ty Ars Nouveau věci, jenom aby byly na svém místě a pak se půjdeme podívat, jestli už se nám předělala ta speciální věc. Tak jo, máme to tady naskládaný, zatím tohle jsou úplný základy Ars Nouveau a
Já jsem prakticky simulacím modem ještě krom tohohle nic jiného nedělal, takže to potom proskoumáme. Ale máme tady aspoň takovýhle základy toho Ars Nouveau a té botánie, takže když už máme to magické patro, tak ať to alespoň k něčemu slouží. No a pojďme se podívat teda, jak jsme na tom. Už se stalo? Ano! Výborně, 16 těchhlesích nitrokrystalů. Jímcíčka to klasicky nemá. A cesta k tomu je docela trnitá, ale budiš. Takže vlastně čistě teoreticky máme tohle, takže když uděláme Antimatter Relay a Energy Collector Mark 2 a získáme Netherite upgrady a zbytek máme, tak jsme mohli udělat ten tablet. Čistě teoreticky. Takže pojďme na to. Energy Collector Mark 2. Tak, prošel jsem si procesem vycraftit úplně na novo tohle, Alchemical čestku a udělat Mark 1 kolektor. Ten jsem si každopádně namnožil a uložil, včetně spousty věcí, ze kterých se to kraftilo. No a pokud se nepletu, tak ta dvojka se dělá z toho 4 glowstoneů a jednoho darkmetru. Tak pojďme to tam takhle dát, takhle to tam dát, 1, 2, 3, 4 a toto. Tak, žum, máme Mark 2, super. Takže tu si teďko můžeme tady lehce namnožit. Tak, jenom opravdu zlehka. Tak, tohle to si vezmu. Respektive budu potřebovat dvě. No a teďko pojďme na tu Antimatter Relay. To je něco, co jsme ještě nekraftili. Prakticky se to dělá úplně stejně, akorát místo glowstoneu tady je obsidian. Což je vlastně dobře, protože já jsem si tady tyhle ty věci... Naštěstí tady ukládal, takže to by neměl být problém, obsidiánová čestka, to samý. Takže recept tady, až to vycraftím, tak se s váma uvidím. Tak, teďko obdobným způsobem jako předtím, 4 tyhle cty, 1 tenhle a 1 tenhle, bum. Pamatuj si to dobře. Tak, tohle je Mark 2, čili to máme, zase to můžu trošičku namnožit, když tady už asi nebudu mít... Jo, dobře, něco málo. Něco málo tam je. Tak, pojď mi tady uložit tyhle ty covalence dusty, o to bych nerad přišel. Včetně tohle a nějaký další věci. Tady to si vezmu dvakrát. No a prakticky jako máme to, co jsme potřebovali. Takže pojďme si vzít na závěr dnešního dílu všechno tohleto. Budu doufat, že se nám... Jo, mama weighs more, co? Jakože tvoje máma váží víc než prostě nejvíc hmotná věc ve vesmíru. OK, dobře, no, děkuju. To je milé. Hoďme to sem a uděláme teda... neutro. Počkat, potřebovali jsme na to... Nugety, aha, tak to mělo být v pohodě. Takže pojďme... Nugget, prostě tady mezi všema nugetama ten nejzářivější uděláme. Takže tak a 1, 2, 3, 4, 12 jich potřebujeme. Tak, to je pohoda. No a pojďme teda, co nám chybí. Tohleto Silverfish Hearty, chybí nám 4 Silverfish Hearty, 10 Darkmetrů, 4 tyhle ty upgradey, 8 těhle z těch ingotů, 4... Alchemical čestky a jeden Energy Condenser. Dobře, to by neměl být problém. Energy Condenser tady máme. 4 Alchemical čestky taky máme. Crystal Matrix ingoty bychom měli mít tam asi. Problém možná bude trošku Dark Matter, ale ten můžeme taky namnožit. Takže pojďme tady Dark Matter. A máme 13, tak to je. Tak, potom ty srdce. Tak, tady nám stačí 4. 1, 2, 3, 4. Tak. Ty ingoty. Tyhle ty, Crystal Matrix ingoty, tak vezmeme si nějaký. A co nám ještě chybí? Tyhle ty upgradey nedropí. Dobře, takže... Upgrade. A ty já vycraftěný nemám, ty budeme muset zkraftit dohromady. Takže... Boom, nemáme, nevedeme. Takže koprovej a na to nemáme čestku. Aha, dobře. Tak pojďme udělat něco málo čestek. To by šlo. Tak.
Ale jako bude stačit jeden úplně v pohodě. Teď to akorát upgradeneme. Tak. To se jmenuje toto. Tak. A z toho uděláme vešmikáči. Aha. Dej mi to. Ještě jednou. Tak. A smithing table máme tady. Karen tady běžela teďko někam. A kde to je? Já se to tam vrátil. Skvělý, fakt skvělý. Netheritový ingot potřebujeme. Tak. A potřebujeme ten upgrade, který tady máme. Tuším někde taky. Co? Ne, diamant. Oj, a tohle to. Tak. Skvělý. Tak, tak. Boom. Nice. Mně se hrozně líbí, jak tohle je jednodušší crafting. Vemte si, jak by tohle se dlouho craftilo ve vanilla craftingu. Tohle každopádně můžu taky trošku rozmnožit. Malinko, už nám tady došly tyhle ty věci. Já budu potřebovat 4, takže zbytek si tady uložím. Tohle si tady ukládám, protože tohle se nám bude hodit a potom nemusíme tohle potom takhle složitě craftit. Tak. No a... Je to tam? Je to tam, vážení přátelé. Transmutační tablet. Let's go. Tak. No a v tomhle tom transmutačním tabletu teďko uděláme jednu takovou vychytávku. Čau. Glowstone, umíme glowstone. Crystal Matrix Ingot, umíme to. Tohle to umíme. Tohle to umíme. Potom umíme. Co ještě umíme? Tohle umíme. Tohle umíme. A tady si vlastně všechno takhle tímhle s tím způsobem naučíme. A pak to z toho můžeme tahat. Tady máme 8 milionů. Jo, počkat. Aha, to se nám ukládá do nějakého imaginárního toho. Takže my tady máme 8 milionů EMC z toho, že to produkuje tahle ta Dark Power Flower. Tyjo, to je nice, takže vlastně můžeme udělat miliardy obsidiánů nebo čehokoliv dalšího. Archwood čestka. Já to tady nebudu teďko takhle ručně učit, ale... A brambory, jo. Bramburky, jo. ale je to skvělý, protože vlastně tyhle ty všechny věci teďko můžeme vzít a já to udělám takhle. Tak. A všechno tohleto, co tady máme, tak naučíme ten tablet. Takže boom. Tak to tam vyházíme. A ode dneška to můžeme jednoduše craftit. A už si to v životě nemusíme bát, že bychom to někde ztratili. Prostě je to tady uzavřený a už na věky prostě to tady bude. To samé je tohleto, to samé je tohleto, to samé je... Ne, tohle ne. Torčky. Torčky se taky hodí. Zatím to budeme mít takhle jenom na zemi, takže si k tomu musíme přijít, ale potom, jak říkám, je tady i přenosná verze, kterou už budeme mít u sebe, tak jsme v cajku na věky věků. Proto je taky tak drahá. Takže tak. No já si myslím, že dneska progres značnej, ať už tady v novém patře magickém, nebo tady v produkci dalších věcí. A... V tabletu, to je obrovský krok, obrovitánský. Pojďme se podívat za Karen, jak se tady měla Karen bez nás. Já předpokládám, že dobře. Jako vždycky. Tak, děvče, Karen, jak se máš? Jak jsi se měla? Svíčky si tady zapaluje. Teda, no to je mi ale hezké. A tady něco nového. Breeder, ona umí breedovat slepice? Tak to je nice. Tak to je mega nice, vážení přátelé. Dobře, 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 dobře. Karen si tady takhle čvachtí. No a jo, ty brďo. Takže Karen nám teďko pomáhá s naším novým patrem. Tady máme industriální čtvrť a všechno funguje krásně. A vážení přátelé, tímhle s tím jsme odstartovali éru úplně raketového vzrůstu. A víte co? Já si tady vezmu Chance Cube. Chápem. Chance Cube. No a naučím se jí. Žum. Ne, špatný. Tak. Dobrá. A dobrá. A já si myslím, že ono to funguje tak, že když něco chcete, tak si to můžete dát. A věci, co mají podobně EMCček, tak si z toho můžete vytáhnout. My tady toho zatím nemáme naházeno tolik, proto je tady ještě různý poměr věcí. Ale takhle to z toho můžeme tahat. Jednoduše. Krásný. Nádherný. A nebo tady můžeme něco napsat, třeba dirt.
No, je tady nemáme, ale mám tam drčestku. Takže tak, 52 milionů. Kde jsme vzali 52 milionů? Jo, tím, co jsme tam naházeli. Aha, dobrý, tak jo, nice. No a pojďme teda ještě na závěr, jak už je naším zvykem, tak se podívat sem a otevřeme si Chance Cube. Tentokrát, prosím, o nějakou normální. Velká tyčka. Sharpness 5 placeable. Ježišmarja, já se jako reálně obávám tohle to zasadit. Co by z toho vyrostlo, když z Keren vyrostla Keren a tady z Big Sticka vyrost nějaký gigachet bambulák. Tady se nevejdem. Krásný. Keren, jsem tady, jsem doma, já mít hlad. Dobře, a Obraši se s vámi pro toto video loučí. Mějte se krásně a budu se na vás těšit u nějakého dalšího. No a přijďte dneska na stream, bude to fajn, budeme tam zase kraftit, čvachtit, učit a mučit. Takže tak, mějte se, čau.